Ahoj děti, jsme na straně 58, nadepsané D14, strana věnovaná hodinám, tak jsem zvědavý, co nás čeká ve druhém cvičení. Prosím, přečtěte si zadání, prohlížej a nakresli. Tak prohlížím si celé cvičení, vidím ciferníky, ale když si prohlížím pořádně, tak vidím, že ty ciferníky mají pouze jednu ručičku a to je špatně. A už vím, co budu dokreslovat. Budu dokreslovat malou ručičku podle toho, co je pod ciferníkem zapsáno. Tak první řádek je o celých hodinách, pod prvním ciferníkem je napsáno je 10 hodin. Tak, v minulém cvičení malé ručičky byly jinou barvou, tak já to tak udělám také, vemu si červenou barvu. Velká ručička na 12 a malá je 10 hodin, přesně na 10. Já si trošku technicky pomůžu. Tak, musí být kratší než ta velká, ale směřovat musí přesně na tu 10. Je 10 hodin. Jsou 3 hodiny. Velká nahoru, překontroluju a malá směřuje přesně ke 3. Zvládnete první řádek? Bezva. Tak a teďka druhý, jo pozor, je 6:30. Umíme to přečíst? Je 7:07. Velká ručička poslušně ukazuje dolů, je na půl cestě po celém kruhu. No a malá je také na půl cestě, ale od čísla k číslu. Je 6:30, běží k 7, je na půl cesty k 7 a tady je taková pomůcka, abychom věděli, kde je ta půl cesty, tak takhle nějak, 6:30. Je 11:30. Půl a běžím na 12. Mezi 11 a 12 musím urazit půl cesty a zase je tady taková pomůcka. Semhle sem. Tak jo, tak ukázka i druhého řádku a teď záleží na vás, jak se s tím vypořádáte. Držím palce. Ono to dokreslování těch malých ručiček, to je náročné na přesnost. Tak, hotovo. Je 7 hodin. Takhle, na 7. Je 11 hodin. Přesně k 11. Jsou 2 hodiny. Přesně na 2. A teďka ty půlky. Je 10:30. Půl a půl cesty k 11. Tady je pomůcka. Je 5:30. Zase jste využili pomůcku. Je 5:30 a na půl cesty mezi číslicemi k 6. Je 3:15. Výborně. Tak. Podíváme se na řešení, tak zkontrolujte, já si myslím, že to máme všechno úplně stejné. No a vy jste dokázali, opravdu dokázali, že umíte celé hodiny a půl hodiny.